Čau tradere, vítám tě na kanále AA Trader. V dnešním videu si klasicky zabektestujem, ani nebudu rozebírat australský dolar, nebo můžem se jenom podívat potom na to, jak vlastně dopadlo v podstatě ta analýza ze včera, ale dneska si klasicky zabektestujem. Furt budu backtestovat vlastně tady ten účet, který jsem začal mínusem, jak říkám, vlastně pracuju na tom, abych tam nějakým způsobem vybudoval tu strategii, nebo dal dohromady ty konfluence, díky kterým budu moct obchodovat častěji, řekněme, častější setupy na těch minutových grafech, a dokud to nedám do plusu a neuvidím ty konzistentní výsledky, tak budu prostě backtestovat a pak až vlastně uvidím, že jsem dokázal vlastně se to naučit tak, aby to bylo profitabilní, tak vlastně to půjdem aplikovat normálně na live trh. Takže začneme. Já jsem vlastně, možná to vidíte to samé, co s čím se vlastně končilo v tom minulém videu, protože já jsem v podstatě s tím ani nehnul od té doby. A můžeme pokračovat vlastně dál. Když, no, mohl bych to refreshnout, ale furt jsme na 8.48, takže vlastně furt je to ten limit mezi 8 a 11. Já vlastně jsem tady tu poslední pozici měl zde, kdy jsme měli nějaký double top. Tady jsme měli balance price range, myslím, z 3 minutovky, a odtud jsem chtěl shortovat vlastně na tohle low, což mi jakoby dávalo smysl. Teďka to popravdě vidím trošku jinak, protože vlastně zásadní likvidita, kterou tady máme po cestě, tak je pro mě hlavně tohle high, protože tady jsme měli nějaký gap, který jsme zasáhli, pak přišel vlastně pohyb dolů, takže tohle high je nějakým způsobem signifikantní. A po 8 hodině, což máme někde odtud, tak vlastně ta price action byla taková, že jsme nevybrali žádný zásadní high. Jakoby tohle z toho sice je high, po kterým přišel breakout, ale v podstatě to nejzásadnější máme tady, což vlastně já jsem shortoval moc brzo a pravděpodobně jsem měl spíš koukat, vlastně jako tady mám zaznačený ten double top a tohle high, který vzal likviditu, tak jsem na to měl koukat v podstatě stejným způsobem, ale na tohle. Jakoby tady ten double top, to je to samý jako tady. A tady to high, který vzalo nějakou likviditu, to je to samý jako tohle high, který vzalo nějakou likviditu. Takže jakoby ten stejný v podstatě pattern, řekněme, tak je teďka tady. A tím, že já jsem to shortoval brzo, tak teď mě to vykleplo. Tak by mě jenom zajímalo, nebo budu koukat na to, jestli tady přijde ta reakce. V podstatě, že jo, když si natáhnu Fibonacci z tohohle high po tohle low, tak by mě zajímalo, jestli tady prostě z toho optimal trade entry přijde ta reakce a půjdem dolů. Otevírat to nebudu, protože už samozřejmě jsem ten jeden den otevřel setup a já jakoby dva setupy většinou za jeden den neotevírám. Ještě k tomu, když je to minusové, tak prostě do druhého většinou nejdu. A uvidíme, jak to dopadne. Každopádně teda tady máme prostě na 4 vybranou likviditu nahoře. Čekal bych, že prostě stáhneme to pro likviditu někam dolů. To samý, no, na hodině je to vidět líp. Tady krásně jsme vybrali i zásadní likviditu, protože tady máme nějaký downtrend. Tady jsme to vzali, boom. Teď bych čekal, že jedeme prostě pro likviditu nějakou dolů. Tak a tady, když to přibližujeme zase. Výběr likvidity, impulzivní pohyb dolů s gapem, boom, zásah gapu, breakout, zase dolů. Vytvoření likvidity, výběr likvidity, boom, pohyb s gapem, tady bych čekal, že prostě odtud pojedem dolů. Takže jsem zvědavý, jestli furt ten gap nás tady udrží, jestli fakt jakoby tady bude jenom swing filler pattern a pojedem prostě dolů. Takže to jdu teďka odklikat a pak samozřejmě odtradovat to půjdu až na tom dalším dnu. Tak, teď jsme vzali, tak nevzali, ale teďka jsme vlastně na stejným high, jako bylo tady. A za mě už by měla přijít ta reakce, protože samozřejmě tady máme vlastně v podstatě tu rezistenci, rezistenční zónu, kdy vlastně tady, jak máme to high,
tak bych čekal, že odtud právě, když už jsme se teda dostali až sem, já osobně bych čekal, že po výběru té likvidity tady, tak bychom to otočili, sice tady reakce přišla, ale ne dostatečná. A jenom jsme vlastně tady vytvořili novou likviditu, teď jsme to vybrali a teď už by mohl přijít ten pohyb, vlastně takový ten pravej, který bude fakt jako rovnou dolů, takže uvidíme. A nepřišel, vyklepli jsme to až nahoru, takže tady vlastně ten setup, který jsem otevřel, tak ať bych ho dal jakkoliv a ať bych si počkal prostě až tady na ten pohyb, tak stejně by to byla ztráta, protože prostě jsme to tady zrovna otočili vlastně už, když se podíváme, tak tady jsme prostě breakli teďka zase zpátky nahoru. Takže tady bych s tím asi nic nezmohl stejně lepšího. Takže to mi vlastně udělalo trošku radost. A teď jdem na další den se podívat. No, tady můžeme vidět, že teda jsme vybrali likviditu, boom, jede se nahoru. A ještě k tomu tady, že jo, jak máme celkově ten trend, když se mrknem tomu... Teď nevím, jaký time frame tam prásknu. Když se koukneme třeba tady, tak tady vlastně jsme měli low, který vybralo vlastně celou tuhle tu range, kterou tady máme, tak jsme tady vybrali. Tady jsme udělali vlastně double top, dejme tomu tady a tady, protože tady to bylo vybraný. Tak tady máme nějaký double top. Dole jsme vybrali likviditu, uptrend a... potenciálně je to cesta prostě pro tu likviditu nahoru. S tím, že tady přišel zase nějaký pullback. Kouknu, jestli je to equilibrium. Jo, tady to jo, to už teď si to pamatuju, vlastně to jsem udělal i minule. Vlastně tady máme, se to otočilo těsně před. Většinou se děje to, že zasáhneme a pak to jede, ale tak prostě... Ne, vždycky je to přesný, každopádně já na to, abych longoval, tak bych potřeboval vidět tady, že trefíme ideálně třeba tenhle ten gap v té discount zóně. Ale tady jsme teda zajeli sem, boom, přišla reakce, takže odtud se dalo očekávat, že pojedeme nahoru, ale mě tady dávalo smysl po výběru té likvidity, že si zajedem pro nějakou likviditu dolů. A ještě k tomu, když jsme nezasáhli ten discount tady, tak jsem se přikláněl klidně k tomu, že bychom právě tady ještě dojeli dolů pro tu likviditu. I když tady je uptrend, tak prostě furt mi tady chyběl ten výběr likvidity a teda výběr likvidity, ten zásah toho discountu a případný i výběr likvidity, protože tady to low vlastně by bylo v tu chvíli vybraný. Každopádně, co teď tady s tím, zaznačím si tohle z toho high, to je pro mě teďka podstatný. Protože to je vlastně jediná likvidita teďka po cestě nahoru, kterou tady máme. Tohle jsme vybrali. Za mě je to teďka jasně bullish, protože tady není co řešit. Teďka jsme vybrali tímhle knotem, jsme vybrali vlastně tu likviditu tady, což jsme splnili podmínku pro to, abychom v podstatě mohli jet nahoru, protože zase měli jsme tady nějakou range, výběr likvidity nahoře, ve chvíli, kdy vybereme likviditu nahoře a jakoby impulzivním pohybem se vrátíme dolů, tak se dá očekávat, že si dojedeme pro nějakou likviditu dolů. Tady jsme to knotem vybrali, tady to low, který je pro mě signifikantní, zasáhli jsme v podstatě tady tu úroveň, kde předtím jsme měli high týhle z té range a odtud přišel ten pohyb nahoru, takže za mě je to teďka bullish a budu pokukovat po long pozicích, jenom samozřejmě potřebuju tady zase vykoumat nějakou zajímavou. Tak, tady zatím nic moc, koukneme na minutu. Tak, tady máme výběr likvidity, tady máme low, tady máme high, to je vlastně ten poslední pohyb nahoru, když si natáhnu Fibonacciho. Tady jsme zasáhli optimal trade entry, takže teď je otázka, jestli odtud už to teda pojede nahoru. Jo, ještě smažu tady to druhý, to mi tady, to tam už nemá být. Teď je otázka, jestli odtud pojedem už nahoru, nebo jestli si to dojedem nějakým způsobem ještě vyklepnout a pak se pojede nahoru. Samozřejmě můžeme se otočit i dolů, to je jedno, ale teďka myšlenka je taková, že jsme bullish. Tady jsme vzali likviditu, přišel odtud vlastně ten impulzivní pohyb, tím pádem tohle low by nás teoreticky mohlo podržet. Teď tady máme nový low u Optimal Trade Entry a uvidíme, jak to
jak to tady, co tady vznikne. Takže kolik máme? Jakoby 8. Takže teďka mě zajímá výběr likvidity dole. Tady třeba už jsme likviditu vybrali, když se na to podívám. Zároveň tady máme vlastně balance price range tady, což jsme teďka trefili. Ale to mi tady zase chybí, jakoby nějaká likvidita prostě tady. Tady jediný, co máme, tak je tohle low a to není pro mě úplně ideální. Já bych chtěl vidět prostě tady nějakou range, pod kterou jsme teďka vzali likviditu a pak ten pohyb nahoru. Kdyby tady bylo tohle, tak za mě dává smysl prostě long ve chvíli, kdy vyklepneme tady tuhle tu likviditu, stopka pod tímhle, target tady na tom. Něco takového si dokážu představit, ale tím, že to tam není, prostě ta ty lows na vybrání, tak to za mě nedává smysl. Každopádně, co se stalo teď? Teď jsme vybrali tu zásadní likviditu, takže teoreticky vlastně, nebo teoreticky i prakticky, si tady můžeme dát long vlastně z Optimal Trade Entry, protože já jsem to teda už odklik, že to bude trošku horší, ale necháme to už tak, jakoby nebudu to tam dávat zase zpátky na tu úroveň, prostě je to o kousíček horší to risk reward ratio. A tak, takhle když se podíváme 2,8, kdybych to bral z toho, tak je to 3,2, no, tak no to je docela dost, ale necháme to takhle. Proč ta pozice? Protože máme tady uptrend, samozřejmě teď jsme vzali tohle 100, což hraje v náš neprospěch, protože jsme vzali nějaký zásadní high a potom s tom vlastně přichází potenciální breakout dolů, ještě k tomu, když jsme tady vytáhli takhle rychle to nahoru, tak samozřejmě to takhle rychle můžeme stáhnout dolů, ale zatím jsme prostě nebreakli dolů, zatím to jakoby držíme, dokud vlastně, v podstatě dokud držíme tohle, tak je za mě potenciál prostě jít nahoru. Ve chvíli, kdy to tady breakneme, už bych čekal, že to stáhneme dolů. Tím pádem tady ten setup prostě ještě dává smysl. Pokud bychom to už breakli, tak pak se přikláním k tomu, že jedeme dolů a nemá smysl tady koukat po longu, protože prostě jsme vybrali likviditu tady nad tím a po breakoutu prostě bych čekal, že to stáhneme někam do téhle zóny, případně pro tu likviditu. Ale zatím to držíme, tím pádem tady může být jenom swing failure pattern a jedem nahoru. Tak. A tady, že jo, klasicky prostě máme low, po kterým přišel breakout nahoru, tím pádem signifikantní low. Teď jsme to vyklepli, stopka pod tímhle low, který je to strong low pro mě, target na weak high. Takže dáme to tam. Tohle je prostě klasický optimal trade entry setup. Ten by mohl být v pohodě. Tak rád zase to musím refreshnout, protože se mi zas nechce načítat ten žurnál, nebo načítat. Já tam vždycky tam pošlu jakoby takhle ten obrázek, hop, a zůstane tam to kolečko, ale když to refreshnu, tak je to v pohodě. Jo, ale vyfotil jsem to blbě, že jsem to tam neměl celý, takže znova. Tady to odmažu, dáme znova. Tak, teď si fotíme 15, abychom viděli, že je tam uptrend. Teď si fotíme hodinu, abychom viděli, že je tam uptrend a vybraný to high. A budu to muset celý refreshnout, protože se nenačítá 4 hodina. To se občas taky stává, takže a to si teďka ani nevyfotím. Takže dáme tenhle setup a pak to refreshnu. A uvidíme, jak to bude. Takže hop. Hlavně máme 8.16, to znamená, že jsme teďka vybrali nějakou zásadní likviditu. A je tam prostě ten potenciál toho, že budeme pokračovat nahoru odtud. Takže jdem se na to mrknout. Jako čekal, když už bych jako tu price action, jakou tady máme, tak bych chtěl vidět, že prostě je zase, jedeme prostě rovnou nahoru. Tady to plácání úplně nemám rád, ale
Budíš. To zrychlím trošku, protože fakt to trvá. Teďka jsme, no zase tady ne, ale tady jsme vybrali tenhle ten double top. Měli jsme tady celou tuhle tu range, kterou jsme teďka vybrali. Jeli jsme dolů. Tady v podstatě máme order block, ze kterého přišla reakce. Tady gap, ze kterého je reakce. Tak tady to nevypadá moc dobře, protože to hraje vlastně proti nám. Čekal bych, že tady, že jo, budem tvořit teďka nějaký takový downtrend. A uvidíme, jestli nás to otočí nahoru. Tohle je zase dobrý. Tím, že jsme vybrali likviditu tady dole a teďka tady je impulzivní pohyb nahoru, tak v tom kontextu tohle by mohlo být teoreticky OK. Ale zase prostě uvidíme, jak to. Tak. Takže to je další ztráta s tím, že tady asi bych na tom nic jiného nevykouzlil. Možná kdybych bral v potaz ten výběr liquidity tady. A ještě se podíváme. No, tady jsme ještě nebreakli. Jakoby, kdybychom tady breakli dolů, měli bychom vlastně už bearish market structure, tak ve chvíli, kdybychom tady vzali tu likviditu, tak by za mě dávalo smysl pokukovat po nějakým vlastně shortu. Možná na trojce to bude vidět líp. Vlastně tady, když se koukneme, tak vlastně po tom, co jsme vybrali tu likviditu, tady balance price range, máme tady range, jakoby, ze který jsme vybrali likviditu, boom, impulzivní pohyb do obou stran, odtud zásah balance price range a odtud právě ten pohyb směrem dolů. Tady ještě pak vlastně byla jedna v podstatě nabídka na short po výběru té likvidity tady, s potenciálně stopkou tady a s targetem vlastně tady, nebo teoreticky tady. Ale já jsem se držel toho longového plánu a teďka samozřejmě teďka myšlenka je taková, že bychom to tady měli stáhnout. Já tam dám rovnou vlastně New Yorkskou session, teda New Yorkskou, další londýnskou. A tak můžeme třeba vidět, že tady jsme měli ten downtrend, pak tady přišel impulzivní pohyb, takže vlastně ani jsme to nestáhli sem, jak jsem si myslel. A co je tady zajímavý, tak je právě tohle z toho, jak jsme tady vypálili nahoru, tak tady jsme si došli pro tohle z toho signifikantní low, který vlastně breaklo nahoru. Došli jsme si proto a pak přišel ten pohyb úplně nahoru. Ale tady ještě jsme vybrali vlastně tu likviditu zde, což by za mě už tady nekoby na long asi moc nebylo. Vlastně ve chvíli, kdy jsme tady vybrali tu likviditu a takhle jsme to stlačili dolů, tak tady bych zase asi přemýšlel o shortu spíš, protože bychom vzali zásadní likviditu. Každopádně teďka jsme, jo, už jsem to překlik, takže tohle dáme, jo, já se napiju. To jsem si myslel, že už příští týden to tak nějak půjdem aplikovat, ale zatím vidím viditelně, že v tom plavu, tady v těch, jakoby, těch nových věcech. I když teďka to byl klasický optimal trade entry, takže to by mělo být jakoby dlouhodobě OK, ale prostě ty setupy jako balance price range nebo z nějakých order bloků, to jak to nemám nakoukaný prostě, tak jsem v tom ztracený. Ale jakoby prostě po nějaký době to zase bude dobrý. Nebo jak jsem říkal, zatím to tak vždycky bylo, tak věřím, že to tak bude i dál. Tak. Co tady? Tak tady, já tam dám možná daily, ať to vidíme celý tady. Tak z pohledu daily bych řekl, že no. Z pohledu daily prostě jedem nahoru. Tady prostě nás drží gap, jedem nahoru. Další potenciální gap. Takže tady bych čekal prostě, že pokračujeme v tom pohybu nahoru. Jasný uptrend. Kam? No, tak jako první likvidita je tady, ale tam mi nepřijde jako nějaká zásadní.
A další samozřejmě až tady. Takže z pohledu daily je to za mě hodně bullish. Jo, mně vlastně nejde ta čtyřka, tak já to celý refreshnu. Takhle, refreshnem to. Vždycky prostě vypadává čtyřhodinový time frame. Já nevím, co to tam mají za chybu, ale fakt mi vždycky vypadává čtyřhodinový time frame. Když jakoby tu aplikaci dlouho nezavřu, když ji mám otevřenou prostě několik dnů, nebo i když dlouho backtestuju, když jsem udělal jako hodně pozic, tak se mi to stávalo několikrát za den. A nevím, čím to je. Každopádně jdem dál. Jo, když tak to kdyby někdo věděl, mě by zajímala aplikace na backtestování, takhle, nějaká, která mi bude dělat i ty data, která by šla offline. Ne online, ale offline, protože bych to potřeboval takhle využít i offline. Tak jestli někdo zná, tak určitě budu vědět. Teda budu vědět, budu rád za tip. Tak, jdem si to tam načmárat znova. Zatím jsme stejně měli jenom tohle, takže dobrý. Tak, jdeme níž. Takže teďka je potenciálně prostě run na likviditu tady nahoru, protože ještě k tomu, když se podíváme, tady jedeme tímhle s tím stylem dolů, že tady máme lower highs. To znamená, že ve chvíli, kdy tady pojedem, tak bych řekl, že stáhneme vlastně celý tohle, stáhneme prostě na jeden pohyb, že uděláme drž a vezmeme to celý. Takže to je teďka taková jakoby moje myšlenka na tomhle a jdem se podívat tady zpátky. Tak. Tady jsme měli nějakou range, vybrali jsme likviditu, pohyb nahoru. Takže potenciálně tohle by nás mohlo podržet. V podstatě tady ten rejection blok. To, že není červený, nebo prostě, že má takovou barvu, jakou má, a kolem jsou stejně barevné svíčky, to je úplně fuk. Jde o to, že to je ten knot, který vybral tu likviditu a ten knot je velký. Já většinou říkám, že musí být prostě víc jak 50% té svíčky, ale už jsem jako počítal i s takovejma, kdy prostě ten knot byl obrovský, ale ta svíčka, že třeba knot byl takovejhle a ta svíčka takováhle a fakt to bylo prostě jakoby svíčka, dejme tomu, když si představíte tuhle svíčku jako jednu a teď to mělo třeba ještě takovýhle knot. Tak i když ten knot byl menší, tak ale jsem to bral jako rejection block, protože to prostě vybralo tu likviditu a byl obrovský. Ale to je jenom detail. To je prostě asi je takový, že na každý, to je individuální, jak to kdo bere. Prostě hlavní je si to nabacktestovat a pak uvidíte prostě, jak to fachá. Tak, tady jsme teda vybrali tu likviditu, tohle by nás mohlo podržet, ale jo, jsem se překlik, na hodinu jsem chtěl. No, tak jdem na 15. No, tady. Tady by mohl být zajímavý vlastně tady ten swing failure pattern, kdybychom to vybrali, tak odtud teoreticky nějaká reakce. Tady zase. Potenciální breaker block, jak já říkám, tohle z toho vůbec nemám právě nakoukaný, takže uvidíme. Potenciální breaker block, protože vlastně je to ta bullish svíčka, která předcházela výběru liquidity a po který přišel ten jakoby breakout, takže breaker block. A zajímalo by mě teda, jak ta cena bude reagovat. Tady to je vlastně New Yorkský low, jestli koukám dobře. No vlastně není, protože tady máme 14.30, takže není to úplně New Yorkský low. Ale je to vlastně low týhle z tý celý range, takže nějakým způsobem zase signifikantní, je to low, po kterým přišel breakout, takže uvidíme, jak ta cena bude reagovat teďka. Za mě, tuhle z tu chvíli, jednoduchá matematika jsem chtěl říct, jednoduchý počty prostě, tady máme gap, tady máme prostě klasický breakout, teďka jsme zasáhli ten gap, který je v premium zóně, krásně trefa premium a odtud pohyb dolů. Takže v tuhle tu chvíli je to za mě cesta pro likviditu dolů. Jsem schopný tam vykoumat nějaký shorty. Uvidíme. Jo, zase nemám ten time frame zase překliklej, jsem si říkal. Tak, tady jako
Zase, výběr likvidity, tady tím high, balance price range, zásah, boom. Jako odtud už bychom mohli jít dolů, ale není to, jakoby, já chci vidět teď výběr likvidity nahoře. Furt mi nám chybí výběr likvidity nahoře, jako teďka po tý osmý. Pokud se stane něco jako dělat, tak možná nějaký shortový setup tam vykoumám, ale zatím z toho nic nevidím. Ještě kouknu teda tady, ale za mě teďka teda je cesta pro likviditu dolů. Uvidíme, jestli tam vznikne nějaký potenciální setup. No, tak likviditu dole minimálně pod tím levelem jsme vybrali. Teďka tvoříme range, což svým způsobem je dobrý, protože pokud samozřejmě bychom přemýšleli o shortu, tak po výběru té likvidity by asi bylo něco možný, ale uvidíme. Tak teď jsme vybrali likviditu, teďka jdem nahoru, ale já bych jako radši chtěl vidět prostě výběr likvidity až někde vejš. Jenže někde vejš tady úplně už nejsou ideální hodnoty pro mě. Protože zase tím, že už jsme vybrali likviditu dole, tak když půjdeme vejš, tak je to za mě spíš jako pokračování v tom uptrendu, jenom jsme vzali likviditu a už jako je tam potenciál jet nahoru. Takže to není úplně ideál. No. Tady, jak máme tu range, tak zase range, výběr likvidity, impulzivní pohyb, likvidita nová, gap. Order block. No, teoreticky jako tady, kdyby to někdo viděl, ale prostě zase to je order block. To prostě mě do očí vůbec nebije. Takže to je takový na ten trading pro mě nic moc. Ale je důležitý, že jo, si to vždycky takhle nějakým způsobem projet. A když to přijde příště, tak samozřejmě jste pak o něco chytřejší. Kouknu, jak to vypadá tady. Můžeme tam dát jenom to tělo, stejně už jsme vyjeli vejš. Tak, tady mě zajímá teďka tohle, protože zase byla tady nějaká range, vybrali jsme likviditu, aspoň teda nad tímhle high, pak přišel impulzivní pohyb, vytvořili jsme likviditu novou. Teďka koukám vlastně, že tady máme balance price range ještě v tom, takže třeba teďka je to za mě na short, takže asi jdem do toho. Hop, akorát už to zase jakoby trošku ujelo, ale nevadí, dáme to tam. Stopka tady. A target vlastně tohle low. Nebo dáme to o trošičku. Ale aby to zase neujelo, protože měl jsem to v podstatě vzít na tady začátku toho gapu. Ale no, dáme to tak, když tak to ujede. Ale setup máme. Hop. Zase vyfotím. Tak, takže. Dáme tam minutu. Hop. Aspoň si projdem ty konfluence. To znamená, tady jsme vybrali likviditu, pohyb dolů, vytvoření nový likvidity, teďka jsme to vybrali. Hop. Tady balance price range. Balance price range, která je zároveň vlastně i v tom 15-kovým
patnáctkovým order bloku, odkud že jo, přišel ten pohyb dolů. Akorát tady je to těžce proti těm hodinovým trendům, 4-hodinovým a tak, ale furt tam jako máme tu konfluenci na těch minutovkách, což dává smysl. Ještě kouknu. No, uvidíme, co tady vznikne. Lepší bylo ještě, kdyby tady bylo takhle nějaký high a až teďka bychom to vlastně vybrali, to by za mě bylo daleko, daleko lepší, ale i tohle to asi je v pohodě. Takže uvidíme, co se tady s tím stane. Tak, už jsme vstup trefili. No a tohle už vypadá blbě, to už vypadá, že nás to vytlačí. Ale to je vlastně, teď, jak jsem kreslil tady, to high, no to takhle ne, jak jsem kreslil nějaký to high, že bych rád viděl vybraný, tak to se v podstatě stalo teďka tady. A můžeme vidět, že vlastně jsme teda vytvořili nějaký to high, přišla reakce, pak jsme teda ještě vyklepli stopky nad tímhle a teďka vlastně přichází rovnou ten pohyb. Takže teoreticky tady za mě je šance, že to už jakoby stáhneme, že tady přichází jakoby ten pravý pohyb. Ale samozřejmě může se to tady otočit, protože tady přišla ta, tady vlastně jsme měli ten order block, ze kterého přišla reakce. Takže tohle je za mě jakoby to nejrizikovější místo na otočku. Mohl bych tam dávat target, ale prostě já dávám target ve směru toho trendu, což je až tohle low, takže tam jako nebudu to měnit. Jo, ještě ten výběr liquidity krásně přišel, že jo, mezi tou 8 a 11. Tak. Tak tohle to byl nakonec vlastně hezký setup. Nebo hezky vyšel, hezký by byl asi i kdyby nevyšel, protože tam ta konfluence byla dobrá. Takže, no, asi nebudu opakovat, prostě to jsme si to, já si to jenom vyfotím zase ten výsledek, abych to měl uložený. Ještě si to dám takhle, abych viděl vlastně na základě čeho. Tady můžeme vidět, že nás prostě opravdu ten balance price range podržel, že tady to krásně bylo respektovaný a pravděpodobně teda jsem to odhalil, řekněme, dobře, s tím, že aktuálně prostě furt ta myšlenka je taková, že pravděpodobně pojedeme pro tu likviditu sem dolů. Tady už to nechám bejt, odkliknu to na další den, to znamená londýnskou session zase. A uvidíme. Tak. Tady můžeme vidět, že jsme teda nakonec dojeli pro tu likviditu. A že jsme dokonce vlastně, jak jsme tady jeli dolů, tak vlastně tady to, kde jsme shortovali, nebo kde jsem shortoval, vlastně já zapomínám, že tohle je backtesting a že to jsem jakoby neposílal na Discord nebo netradoval jsem to s Discordákama. Tak, nebo jako Discordáci asi sledujou, ale no prostě, tím, že to není live trading, tak vlastně jsem to řekl blbě. A tady vlastně, jak máme, tady je 8 hodin, začíná teda ten Londýn. Tady jsme trefili nějakou tu likviditu a v podstatě odtud, kde je ten short, tak vlastně tady bylo to londýnský high toho dne, protože vlastně odtud se to otočilo dolů a pak jsme měli jenom ten pohyb dolů. Samozřejmě se podíváme, jestli New York byl tady, to low. No, tady můžeme zase vidět. To je na tom to zajímavé, že většinou, když Londýn takhle jede dolů, tak samozřejmě, ono, teď řeknu v podstatě blbost. Tak když Londýn jede takhle dolů, tak buď,
Amerika to zase vrátí zpátky takhle, právě, jako tomu bylo tady. A nebo se stává, že prostě pokračuje v tom pohybu, že v podstatě jenom tam je nějaká třeba konsolidace, boom, a pokračuje v tom pohybu, což vlastně jsem řekl oba směry, ale spíš jakoby je dobrý na to myslet z toho pohledu, že vlastně já když budu chtít, že jo, tradovat, tak tady vlastně jsem spekuloval na londýnský high. A když jedeme takhle dolů, tak samozřejmě pokud ten graf mi bude říkat, že jsme bearish, tak bych právě počítal s tím, že vezmem tu likviditu zase na New Yorkský jakoby New York Open a potom, že budem pokračovat dolů a tam se budu snažit chytat shorty. Ale když třeba, já nevím, jsme na nějaký úrovni, kde prostě očekávám, že pojedeme už nahoru, že to bude bullish a zase je to ten New York Open, tak tam vlastně můžu myslet na to, že prostě trefuju nějaký to low a můžu targetovat prostě signifikantní high, případně to londýnský, ale to jsem zase odběh úplně to, možná zbytečně. Tak, podíváme se tady, jak to vypadá. Tady třeba, schválně se mrknem, to mě zajímá, sice je to ve 2 ráno, ale zajímá mě, jak ta cena tady reagovala, protože zase, máme tady krásnou range, kterou jsme krásně vybrali. Ještě si vidím dobře. Tak jsme trefili tenhle ten gap. Tohle smažu. Trefili jsme tenhle ten gap. Výběr likvidity nad celou tou range a zajímá mě tady ta reakce. Jak ta cena prostě tady se chovala. No, tady bych ale asi nic nevykouzlil z toho. Že na tohle z toho, abych vlastně šel do tohohle, tak bych musel shortovat vlastně odtud. Tohle z toho high. A kam bych dával stopku? To by bylo, prostě to bych buď musel až nad to swing high, což by zase bylo risk reward. No i když zase tak blbý ne. Že jo, tady bych musel dávat target někam sem, i když tady teďka si myslím, že by mohla právě přijít otočka nahoru, že to není úplně ideální místo na target. No, asi bych tam nic nevykouzlil, ale je fajn jako se na to vždycky kouknout. Tak, tohle můžem smazat. Tak, jdem se na to zase podívat z těch vyšších timeframeů. Jo, tady jsem si neuložil ty fotky, tak. A co tady? Tady furt držíme ten potenciální vlastně uptrend. Z pohledu daily, vlastně jsme tady breakli, jo, to jsem nechtěl. Z pohledu daily jsme tady breakli celou tu range. Tady jak máme tu range, tak jsme ji breakli s gapem. Tady vlastně jak je ten breakout, tak tady máme krásný gap. Boom. Takže tady bych čekal, že trefíme ten gap a budeme pokračovat nahoru. Já se zase napiju. Tak. A budeme pokračovat nahoru. Tady mi dává smysl výběr teda té likvidity, než budeme potenciálně moct jet zase dál. Tady v podstatě máme order block, protože jsme vzali likviditu pod range, boom, impulzivní pohyb, takže tady to celý, ale to je strašně velká zóna, tak je pro mě order block, což není úplně hratelný. Můžem stáhnout níž. No, tady úplně nic moc to není. Tady třeba nás to vůbec nepodrželo, můžeme vidět, že teda breaker block pravděpodobně jsem zaznačil blbě. Protože z toho vlastně nepřišla vůbec žádná reakce. A co teda teď s tím? Tak teďka tady prostě jedeme ten downtrend, takže furt jako tady za mě dává smysl. Teď jsme vybrali likviditu, jedeme pro tohle low. Takže určitě si zaznačím tohle. I z pohledu toho daily bych čekal, že si dojedeme vlastně pro ten daily gap, což je tady ta modrá zóna, kterou jsem si vyznačil. Jdem se mrknout. Tady by mohl být zajímavý vlastně tenhle ten order block zase. Proč tenhle? Protože když se podíváme sem, tak je to v podstatě ta stejná myšlenka. Tady jsme trefili nějakou vlastně zónu, která je pro mě jakoby na pokračování dolů. To znamená, tady to byl gap,
A v podstatě vlastně tady můžeme vidět, teďka jsem si, to jsem si ani nevšiml, tady máme v podstatě ten breaker blok, protože tohle je to low, který vlastně, nebo low, ten, no prostě ten breaker blok, po kterým přišel teda ten pohyb nahoru a pak skrz to byl impulzivní pohyb a tady můžeme vidět, že jsme to trefili a boom, odtud šla reakce. Takže tady vlastně byla ještě tahle konfluence navíc. A tady jsme teda vybrali nějakou likviditu tímhle high, protože tady máme swing high, to jsme vyklepli a jeli jsme dolů. Tady jsme vytvořili nový order block, že po té cestě dolů tady chvilku byla range, boom, odtud přišla reakce. Tady, co jsme udělali, zasáhli jsme nějakou jakoby zásadní zónu, pro nás je to výběr zásadní likvidity, pak přišel impulzivní pohyb dolů, boom, zase range a pohyb dolů. A breakout vlastně tohohle low. Takže tady bych čekal, že by mohla přijít odtud zase reakce a pokračující pohyb, vlastně pokračující pohyb tam na tohle low. Takže tohle je ta myšlenka, v podstatě úplně to stejný, jako bylo prostě tady. Tak. A zase, tady máme nějakou likviditu. A co máme tady? Balance price range na 5C. Takže tady za mě dává smysl. Dává smysl asi tady ten setup. Zároveň tady teďka máme range těsně předtím. Teďka přijde 8, takže když to vyklepneme, boom, může tam přijít ten pohyb dolů. Takže a ještě k tomu tady máme vlastně v tom další minutové, ale to asi nemá smysl zmiňovat, ale máme tady likviditu, balance, price, range, máme tady vlastně výběr téhle likvidity tady, impulzivní pohyb, takže za mě dává smysl tenhle pohyb, rovnou to tam nachystám normálně za limit. Boom. No, zase to vyfotím nějak líp. Hop, tohle tam. Hop. Samozřejmě target by mohl být až tady, ale to si zase říkám, jakoby, že tohle stolou je taky pro mě podstatný a je zbytečný to tahat úplně až jakoby dál. Samozřejmě tam beru, nebo dělám rozdíly v tom, prostě když ty low jsou nějaký jakoby mizerný, samozřejmě, že jo, tady, když to vezmu, tak tady prostě tohle stolou mě nějakým způsobem nezajímá. Takže tady prostě target až, jakoby dávám až sem. Samozřejmě tady máme range, teoreticky, kdybychom to vybrali, tak tady může přijít otočka, ale furt tady jako beru v potaz to, že jsme v tom downtrendu a že pokračujeme v tom trendu dolů. Tak jo, jdem to odklikat. Takže už jsme trefili vstup. A tady, no, tady už to. Takže tady to byla okamžitá ztráta. Každopádně ještě se podívám na to, jak, co ta cena bude reagovat, teda co ta cena bude dělat teď, protože tady je to zase zajímavá úroveň pro mě, pokud se dostaneme sem. Tady jsme teďka vybrali likviditu, teoreticky odtud může přijít ta otočka taky. Tady máme ten gap. Jakoby tohle je možný vlastně z pohledu optimal trade entry. Hop, hop. Akorát tady bych to bral právě z toho zase. Takže tady máme tohle. Máme tady gap. Skrz to. A to tam taky můžem dát. Sice jsem říkal, že nebudu dát dva setupy, ale tohle mi přijde zajímavý, takže to tam dám. Stopka nad tím swing high. Target tady. Ale normálně bych asi už nešel do dalšího setupu. Ale teď jsme vybrali prostě zásadní likviditu. Dává za mě smysl ještě klidně tady ta myšlenka. No a to už asi bude poslední setup. Uvidíme, jestli dneska skončíme v hezkým plusu, anebo jestli to bude takový jako vždycky.
No, tak či tak vlastně skončíme v plusu, protože to byl jakoby to, že ten jeden obchod, co vyšel, na to bych musel mít 5 ztrátových. Takže to je docela v pohodě. A jdem se teda podívat. Teďka už přišel ten breakout tady, což je vlastně, že jo, tady jak máme to high, teď jsme to vzali, vzali jsme to, že jo, v 8.15, nebo v kolik to bylo, 8.23. A teďka přišel impulzivní pohyb s gapem, teoreticky je tady prostě jako potenciál, že už jedeme rovnou. Ale samozřejmě furt tady držíme ten uptrend, nějakým způsobem jsme to nebreakli, takže uvidíme. Já osobně si myslím, že by tady mohl přijít ještě ten pohyb nahoru. Tak, teď jsme vybrali tu likviditu. Uvidíme, jestli se to tam vytlačí. Teďka vlastně jsme tady vytvořili novou zásadní likviditu. Takže to je o to lepší, protože jestli se sem teďka dostanem, tak no prostě tak bychom to, ale tady už to už nevypadá, že to otočíme. Tak. Jdem se tady, takže jakoby z tohohle setupu nic nebylo, ale zase. Bias, OK. Bias dobrý, tady jsme vybrali likviditu. V podstatě měl jsem vstupovat z tohohle, jenže to by risk ratio prostě nedávalo smysl, že jo? To bych musel jít takovýhle setup, hop. Tady z toho high, boom. Tady z toho high, risk ratio, no 2,5, to není zase tak hrozný. Ale dalo se to samozřejmě odehrát daleko, daleko líp. A to bylo tak, jak jsem vlastně tady zaznačil ten gap. Tak vlastně z toho gapu, tady máme high nějaký, nebo z toho high, stopka tady nad tím a target, když už vlastně tak stačilo klidně sem, najisto, anebo právě až sem, což by bylo 1:6 a tady zase instantně prostě do targetu, takže tady přišel ten, jak já říkám, pravý pohyb. Takže tady jsme vybrali likviditu v 8.20, to je to potenciál, vlastně tady jak jsme vybrali tu zásadní likviditu v těch 8.20, tak to je to potenciální londýnský high. Tím, že jsme zase jakoby v tom, že jo, v bearish biasu. Takže tady to je škoda, že jako toto, já tam ještě vrátím ten setup, abych si jenom vyfotil, že jako myšlenka OK. Myšlenka OK, jenom že toto. Že všechno se počítá, ono je důležitý si zaznamenávat, za mě je teda důležitý si zaznamenávat všechno, protože prostě i tyhle ty vlastně ty myšlenkový pochody, nebo ty potenciální prostě setupy, které vám ujedou, ale prostě jede to vaším směrem, tak prostě je to za mě furt do, jakoby dobrá, dobrý, no prostě dobrý si to zaznamenávat. Tak jo, to je za mě dneska všechno, jakže jsme to dopadli dneska. Dneska jsem otevídal kolik? 3-4 obchody, takže tak či tak jsem nějakým malým plusu. Bylo to myslím minus 18, teď jsme minus 15. Takže uvidíme, co to bude zase zítra. Takhle prostě budem tradovat, dokud to tam nedoklepu do toho plusu a pak dokud nebudu mít konzistentní výsledky. Zatím to vypadá, že jakoby z totálně špatného se dostáváme na takový jako plácání se na svým teďka poslední ty backtesty, teda posledních těch pár setupů. Samozřejmě tím, že je to statistika, tak tam jako ty odchylky jsou takový, že furt vím prd. A uvidíme, jak to prostě bude vypadat po 50 obchodech, třeba jestli jako se furt budeme plácat takhle, nebo jestli to furt půjde do mínusu. Když to půjde furt do mínusu, zanalyzujeme si ty obchody zpětně potom hezky a projdeme si vlastně, co tam je za chyby, co se tam opakuje a tak podobně. A pak samozřejmě budeme pokračovat dál a uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Takže to je za mě všechno. Pokud se ti video líbilo a chceš podpořit tento kanál, tak dej klasický like sem pod video, případně okomentuj, kdyby jsi měl nějakýkoliv dotaz, připomínku, kritiku. Beru všechno, za všechno jsem rád, případně sdílej, aby se dostalo i k těm, koho by tento obsah mohl zajímat. A pokud tě zajímá více ze světa kryptoměn a backtestingu, tak dej odběr, aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a dneska zase backtestingu. Zdar!